Rodné město. Tišina. Přezdívka. Víš? Oblíbené jídlo. Mexická kůže si tortila. Pracuješ nebo studuješ kde nebo co? Pracuji jako kondiční trenér. Kdy máš narození? Oblíbený seriál nebo film? Seriál nemám a film... Tak je to vlastně. Oblíbené pivo? Nepivo. Oblíbená celebrita? Scarlett. Vysněná dovolená? Austrálie. Oblíbený superhrdina? Petr Čech. Nejlepší místo, které jsi navštívil? Austrálie. Vysněná práce. Ten třeba už od malá jsem chtěl být ten popelář za ruce zdi na tom štěrku, takže se dám určené ten řidič, ale ten se zdi vzadu na tom štěrku. Sportovní vzor. Jax. A nejlepší kamarád na hřišti. Oblíbený cvik v posilovně? Zimný. Popiš se jedním slovem. Cílevědomí.